Schválně. Kolik z vás někdy snědlo brouka? Ratata, čuňata, brouka, ošklivá. Slyšel jsem totiž, že sušení brouci by měly být do budoucna součástí každého jídelníčku. Tak jsem si objednal dva pitlíčky. Konkrétně tady mám solený červy a potom sušený cvrčky s příchutí chili and lime, což je by the way moje oblíbená příchuť bramburků, tak vůbec nevím, jak to bude chutnat. Všechno tohleto je hlavně o hlavě. Takže ano, jíme nechutnou věc, ale je to jam jam jam. Vypadá to asi nějak takhle. Dobrý. To hodná jak oříšky, teď ty cvrčky. To se na tebe doslova i kouká. No, musíme jí dát trošku víc. Trošku mi to cvrká v puse. Asi to nebude moje oblíbená pochutina, ale jako jim cvrčky a vlastně mi to nevadí. Každopádně, jak vidíte, hromadu mi toho zbylo. Dobré. Tak dobrý. Tak tohle je mega dobrý. Hej, vy jste se na to úplně seběhli, ty vole, vám to prostě úplně chutná. Vy jste nohy nejedli, nebo co? To jste nečekali, co? Proč si vyměl až pusu, když je to chutnalo, vy to?